Vítejte na velké vrázenské ceně plnokrejných hřebců. Řechtáme! To jsou plnokrevníci! Hřebečci běží, přibíhají k jaké překážce. Ano, vysoká, je to tam! Proskakuje hřebec, proskakuje, krásně! To jsou plnokrevníci! A dechtáme! A hřebeček, Maňa stále drží vodní příkop. Nemáme vodu, co? Vodní příkop. Luciano hřebec zatím ztrácí. Zaberte hřebečci, zaberte. Tři plnokrevník dostane $300. Druhej dostane $200. Další 100. Pěkný přeskok, pěkný. Plnokrevník Stefano. Luciano. Plnokrevník Stanley. A jedem, krásná překážka, řechtáme! Poslední překážka naší velké vráženské dostihové ceny. Hřebeček Krišno, Ijo! Ajajaj, podkova se vyzula, špatnej kovář. A hřebeček Štefáno tím ztratil obrovský kus. A tamhle už vidíme na rovince finišujícího hřebce Krištofa. Řechtáme, další podkova vyzutá. Další podkovička vyzutá, je to špatný. Srážka koní. A máme tamhle velkého vítěze. Hřebec Krištof vítězí! Hřebec Luciano, druhé místo. A třetí dobíhá plnokrevník Maňas. A čtvrtý Stanley. Velký závěr velkého dostihového závodu. Škoda, že Stefánovi upadla podkova, ale zařechtá nám. Páté místo, hřebec italské stáje. Plemenný hřebec Casanova. A sám britský chov. Další bez podkovy. Italský hřebec Adamico. A na posledním místě přibíhá